Je nainstalováno, teď nezbývá než odkliknout konec instalace a Python spustit. Takže Python najdeš v nabídce Start, nejrychlejší je začít psát Python. A já už jsem dřív instaloval Python 2.7 a 3.4, takže ty tady v nabídce jsou, paralelně s Python 3.5, který se nainstaloval teď. A co já chci spustit, je tady to jednoduché vývojové prostředí IDLE. Takže na něj kliknu a chvilku počkám. Jako první se mně otevře interaktivní interpreter Pythonu tady vlevo. Ten se dá používat jako kalkulačka. Když do něho napíšu nějaký výraz a stisknu klávesu Enter, tak mi Python výraz vyhodnotí a vypíše mi výsledek. Takže třeba, co mám za klávesnici českou, takže 3 plus 5 je 8. Super. Nebo stringy, řetězce, ty se vyhodnocují sami na sebe, takže když napíšu a vykřičník, tak se mi to vyhodnotí na Hello World. Když chci svět pozdravit třikrát, tak to udělám takhle. Na řetězcích je definované násobení a budu potřebovat mezeru. Super, akorát tady mám tu nepěknou mezeru na konci. Ale zase jsem se to napsal velmi krátkým výrazem, tohle, co chci udělat. Teď ještě něco zajímavého. V Pythonu existuje příkaz dir. Je to built-in příkaz, to znamená, že ho můžu hnedka použít a zeptat se, co je na tom řetězci definované za atributy. Tady je zajímavý ten atribut upper, takže ho použiju. A ona je to metoda, to znamená, nebo funkce, takže je potřeba volat se závorkami. A dostanu řetěz s velkým písmenem. Kdybych tam ty závorky nedal, tak se mi jenom vypíše, že metoda je metoda. To není až tak zajímavé. Dál. Existuje funkce help. A já se teda zeptám, já se teda řeknu o nápovědu k těm funkcím, které jsou na tom Hello World hodnotě. A to nebude fungovat, protože ten help bere jméno typu nebo jméno třídy jako string, ke které chci dostat nápovědu. Kdybych tady napsal int, tak dostanu nápovědu k tomu, co je na číslech. To znamená, že můžu mít takhle. To znamená, abych dostal ke stringu, tak musím napsat str. A tady je popis té metody upper. A nad tím jsou napsané ty všechny ostatní. Fajn. Co ještě? Poslední věc. Type. Můžu si vypsat, že Hello World je string a číslo třeba 42, anebo výsledek vyhodnocení 3 plus 4, možná lepší je int. OK. Tak, v interpretu se dá nějak i rozumně programovat. No, moc rozumně ne, protože třeba dělám něco takového. Tak, teď mi interpret odsadí a já chci print. Třeba to ičko hnedka vypíšu. A nebo druhé mocniny. Problém je s tím, že když tohle chci upravovat a pouštět opakovaně, tak se v tom člověk dost rychle ztratí a je to nepohodlné, lepší je psat to do souboru. Takže to udělám tak, že kliknu na File, New File. Teď chci ten Hello World a měli jsme ještě 3 plus 4, tak já to sem dám oboje. 3 plus 4 a Hello World.
Fajn. Teď to uložím. Udělám si pro to složku, třeba dokumenty, a složka by se mohla jmenovat Xi. Jmenovat se to bude Hello. Připnu mi teda automaticky .py. Super. Teď to můžu spustit. Takže run module anebo klávesa F5 a nevypíše se nic. To je proto, že když vyhodnocuju výrazy v interaktivním interpretru, tak se mi vždycky vypíše výsledek toho vyhodnocení, ale když spustím soubor, tak já tam ty printy, protože vyhodnocení se nevypisují, musím dát sám. Takže tam napíšu ty printy a ještě sem. A teď zmáčknu F5, potvrdím, že chci uložit a vypsalo se oboje, jak mělo. Tak jo, Pythonovým programům se často říká skripty. To je proto, že k jejich spuštění je potřeba další program, interpreter Pythonu, který je vykonává. Takže to není tak, že by operační systém přímo vzal ten náš skript, zavedl ho a spustil. Musí se spustit interpreter a tomu se předá ten náš program k vykonání. Tak jo. V nastavení idlu je užitečný pořešit pár věcí. Já teďka najdu to nastavení někde. Tady asi. Options configure idle. Někde se tam dá zapnout automatické ukládání. To by mohlo být tady. Jo, takže nechci promptovat, takže snad uloží sám, doufám. To bych mohl hnedka vyzkoušet. Takže ještě něco přečtu. A zmáčknu F5. Fajn. Uložil a neotravil mě s dialogem. To se docela hodí. Další věc. Options, Configure Idle, tady jsou klávesové zkratky. A je tady předchozí a v historii, tady. History Previous a History Next. To znamená, když v téhle z té Pythonové konzoli chci vyvolat předchozí nebo následující příkaz, pohybovat se v historii, tak tady k tomu nefungují šipky na klávesnici, je potřeba mačkat Alt-P nebo Alt-N. Ta zkratka se může zdát trochu divná, ale v jistých kruzích je docela zavedená. Ale teda normálně fungují ty šipky v idlu, z nějakého důvodu ne. Krátce předvedu. Takže Alt-P, pohybuju se nahoru, Alt-N, vracím se z dolů v té historii. Super. Tak jo. A ještě Ctrl-C. V případě, že napíšu program, který se mně zacyklí, tak klávesou Ctrl-C ho můžeš ukončit. Tak, teď potřebuji něco, co se zacyklí. Takže dokud i je menší jak 10, tak vypiš ičko. Ne, takhle. A teď udělám chybu v odsazování, to navýšení ička o jedničku neodsadím, napíšu to takhle, ještě musím vzít ten iniciální hodnotu pro i, to bude 0. A teďka mám program, který mi cyklí. Takhle mám program, který mi necyklí. Tak já ho nejdřív spustím ten necyklící, tak F5. Fajn. Vypíšu čísla 0 až 9. Teď ho zase rozbiju, takže funguje Shift tabulátor, nefunguje. Tak backspacem odmažu ty mezery, nebo to odsazení. A pustím to teď, a teďka mě bude cyklit. Jak poznám, že mě cyklí? No, že vypisuje pořád něco, kdyby nic nevypisoval, tak to poznám tak, že nevypsal ty tři šipky, které vždycky vypíše, když program skončí. A já zmáčknu Ctrl-C. A Ctrl-Cčkem jsem ho zabil, teď můžu tu chybu opravit. A F5, spustím to znova. A už mi zase běží.
Ctrl-C je zkrátka pro operační systém. Funguje to ve Windows, funguje to i v Linuxu. Není to specifické pro Python. Tak jo.